Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 49. 4. 2. 13. 59. 6. 29. 43. 78. 64. 31. 62. 25. 52. 74. 45. 9. 18. 80. A číslo 17. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 6, 2, 8, 1 a 5. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.